Technický automobil Tatra 815 Terno je zásahový požární automobil určený především pro likvidaci chemických a ekologických havárií a k omezení škod na životním prostředí při mimořádných událostech nebo živelných pohromách. Nástavba je montovaná ze speciálních hliníkových profilů, oplechována hliníkovým plechem. Boční část karoserie tvoří na každé straně tři úložné skříně, opatřené uzavíracími roletami s průběžným madlem. Tatra je poháněna vzduchem chlazeným přeplňovaným osmiválcem o výkonu 280 kW. Převodovka je mechanická, 14-stupňová s manuálním řazením. Vůz má v zadní části za účelovou nástavbou namontovaný hydraulický nakládací jeřáb Fassy. Uchycen je přímo na rámu vozidla a je poháněn pomocným pohonem od motoru Tatry. Maximální vyložení hydraulické ruky je 15,9 metrů. Na této vzdálenosti uzvedne břemeno o hmotnosti 285 kg. Na minimální vyložení 2,3 metrů uzvedne 3900 kg.